Tak Martě, překvapím, že se na Vánoce chystáš do Košic, tak jaké budou? Slovenské, západní, slovenské. No, každopádně se těším domů konečně po půl roku. Za maminkou. A jaké budu, já nevím, já to nějak neřeším, já se hlavně těším na rodinu a přátelů. A co bys si popřál do nového roku? Sebe? Či komu? Ne, já bych akorát všem popřál hlavně zdravě a hlavně pozitivné myšlení.